Ahoj, Broňa Skyrim. Jdu v Markartu. Jsem uprostřed Blind Cave. Skončil jsem cliffhangerem. Takovým maličkým cliffhangerem. Takže Melka. I'd love to open the gate. I can't. Nevím, proč to nejde otevřít. Eye of Velka, to je ta hůl, kterou by vám dala. Pokud by se, nevím, proč mi to nejde otevřít, možná to je tím, že jsem tady opravdu udělal cliffhanger, tak to prostě nejde otevřít. Nebo taky tudy. No, nebo taky tudy, že jo. Pokud byste Melce pomohli, pokud byste ji otevřeli, nechali bejt, tak ona s váma půjde a splní, co říkala. Ona opravdu půjde s váma zabít Petru a dá vám tu hůl. Ale já nemám rád společnost v boji. Když tu hůl můžu získat takhle. Special štít. Special boty. Tím jsem přerušil tady ty kivadla, co jste mohli slyšet. Tady, jak vidíte, je spousta věcí. Tam se dostaneme. Quicksilver mě netankuje, ten ani těžením Quicksilveru se zdržovat nebudu. Blue Butterfly, pojď. Chytl jsem ho, chytl. Já tě vidím. A někde musí být vchod. Tady je. Tu bránu, jak jsem říkal, že se sem dostanu. To jsem si nikdy nevšiml. Tady vždycky běžím a ne, že by to teda k něčemu bylo, ale aspoň vím. Do budoucna. Aha. Jo, tady už jsme u Petry, takže tady to
vyřešíme jinak. Tamhle je Petra. Hotovo. Hotovo, hotovo, to by mělo stačit. To by mělo stačit k získání domu. Petra by mohla mít taky nějakou hůl. Nemá. Restoration increased. To je ten štít, který jsem měl najít. Trash. No to víš, to bych sem tady chtěl. Naval klíče od Vlindrholu. Thank you. Talk to my steward if you're interested. And take this, a gift from the Yara's personal stores. If you'll excuse me, I have a city. An ignorant uncle, as well as splendid. There's a house available right now. Wonderful. Here is the key to your new home. I'll be glad to help you. There are many ways to improve your home, provided you have the coin. And of course, now, what would you like to purchase? Very well. I'll make the arrangements. Yarl has put out a bounty on some bandits. I'll be glad to. And of course, now, what would you like to purchase? Very well. I'll make the arrangements. I'll be glad. And of course, now, what would you like to purchase? Very well. I'll make the arrangements. I'll be glad. And of course, now, what would you like? Very well. I'll make the arrangements. I'll be glad to help. And of course, now, what would you like to? Very well. I'll make the arrangements. I'll be glad to. And of course, now, what would you like to purchase? Hotovo. I have letters to read. To Lindrhall. Vybaven? Viděli jste, že základní dům stojí 8000? Lindrhall je asi nejhezčí dům, který tady je. Solitude je sice větší, ale mně se víc líbí v Vlindrhall.
Pokud jste Vlindrhall ještě neviděli v mém druhém walkthrough, tady je entrance. Living room. Enchanting laboratory se sáčlem. Teda alchemy laboratory se sáčlem. Enchanting. Tady spí House Carl, pokud tu je. Tady spím já. A přijde mi, že tady je mnohem víc uložišť než v Solitude. A když si to vezmete tady, tady je barel, tady, tady, tady jsou sečly, tady jsou dva barely a seky, tady je sečl. A tady toho je ještě víc, samozřejmě další barel, tady je další, tady, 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 a i všude prostě. A se možná přestěhuju. Takže Vlindrhall hotovej. Máme další domeček. Mám všechny domy, co lze koupit v Solitude. Teda v Solitude, ve Skyrim. Omlouvám se. Mě by zajímalo, jestli lze toho House Carla nějakýho přemluvit, aby se přestěhoval z jednoho domu do jiného. Manželku jo, ale House Carla nevím. Předpokládám, že nic nemůžu odkouzlit. Disenchant nic, ano. Wow! Jsem nechtěl. Sorry, sorry. Daydrick, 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 Forsworn. Honor to you, my Thane. Long life to you, Thane. Lead the way. I'm right behind you. Be back at your house if you need me, Thane. Ona bydlí tady, takže zůstane tady. Tak, co dál tu máme? Pušny. Aversion to fire. Resist magic. Defender. Water breathing. Poison. Resist paralyzing. Magicka potion. Tady nemám nic, co bych sem chtěl dát, tohle. Tady je těžko. Flut. Konec to něco bylo. Hi, darling.
chtěl na něco podívat ještě. Něco jsem zapomněl. Tak. Au. Já jsem nechtěl Berklos, a škoda. Berklos jsou taky na one-handed potion. Já ho vlastně vůbec nepoužívám, ale tak. Aspoň jste viděli, jak se dělá. Než na to zapomenu. Já to taky furt zapomínám, tak ještě udělám jednu drobnost. To, že se zastavím za Entyrem. Jsem chtěl. Když už jsem tady, tak vezmu ten jeden black. Give my regards to Carlyle, if you see her. I will, if I see her. Když už jsem ve Winterholdu, se ještě neobnovilo. To jsem možná neměl líst. Nemá. Ne, ještě ne. Tak. Tím díle takže bych se přestěhoval. Nechám si House Karla tady a přestěhujem se s Aiello do Solitude. Asi jo. Where is my wife? A good house. You chose well. I
And where would that be? Lindell Hall. I'll see you there. I'll be here, my dear. No, you're on your way to Lindell Hall. Já se tady rozloučím. A v příštím díle se budu těšit. Zatím, ahoj.